Největšího člověka, obrovského. A tohle jsou moji největší fanoušci. Tohle, my jsme fanoušci, to je DJ Vít. Hlavně on. On si se... Hater, hlavně hater. Já bych chtěl ukázat, že je vážně vysoký, jako jo. Ne, Mario, on je sice jako malej fyzický, ale psychický je... Ne, poslouchej, je to velký retard. Abyssl.com nebo na catpodcast.net. Jsi to řekl za pičoče. Jo, je to pravda. Tam nás přesně najdete, na catpodcast.net. Tak nás, vole, ukážete muziku. Téma, vole, posledních dnů Kruj Bobilí. Cože? Pojďme si bavit o Kruj. Ne, normálně úplně zásadní věc, ty vole. Jako konspirační. Ne, to není právě, že vůbec konspirační. Spálený v prvním kloubu, přehnutý, seškvařený zevnitř. Ale jako to je gigant, vole, tady ty tečky, co tam jsou, to jsou lidi. Thank you.
Včera večer na diskotce byla velká mela, jedna ostrá bruneta pohledem mě chtěla. Já před ní na férovku, jestli by mě chtěla, ztratil jsem se v křivkách jejího těla. Ale vidíte, to je karmický hřích. Jsme si možná zadělali v příštím životě na slušný průser. Tu pusu ještě, tady jste zase, že chce dát pusu, já se trošku bojím, protože ona vypadá dost vášnivě. Všechno je to jen otázka limita, a všechno je to jen otázka limita. Dřív bývalo všechno jiný, vzpomínáš? Jsem ovulátor, plnej kvitající kyčíků, čekal na rozkaz povolení útoku akce inseminace, jako pornoherec na place, čekal jsem dlouho, přišla moje chvíle, jsem ovulátor, nebeský inseminátor, fiu se vzrušením, těžko bylo na cvičiči, takže jsem klidnej, klidnej mačo, dneska večer bude baby to čo. Kdybyste náhodou někdo motali, tak se pak stavte, já už právě začíná ztrácet sluch, víte jak to chodí, tak kdyby náhodou, jenom tak. Co? Někdo nechystáte se? Thank you.
Já mu to naliju do stánu, co? Hej, Tingle Tangle, hej, nejlepší pesťák, kámo. Víte tam za 20, hej, dáš to, to má 11. Hej. Ale kdyby mama viděla. We'll be right back.